Ahoj, dnes vám představíme revoluční způsob, jak chránit a izolovat vaši střechu pomocí naší revoluční silikonové hmoty. Naše silikonová hmota je pružná, vodoodpudivá a navržena tak, aby odolávala i nejnáročnějším podmínkám. Silikonová hmota musí být aplikovaná na suchou a čistou střechu. Pokud je střecha v horším stavu, doporučujeme provést hydroizolaci pomocí mřížkové tkaniny, kterou je dobré bodově ukotvit naším kotvícím lepidlem, anebo je možné ji ukotvit i naší hydroizolační hmotou. Jakmile je lepidlo zaschlé, aplikuje se naše hydroizolační hmota Telcel Coat ve 2 až 3 vrstvách. Hmotu je třeba důkladně promíchat. Mřížkovou tkaninu je možné ukotvit i naší hydroizolační hmotou Telcel Coat. A to tak, že hydroizolační hmotu rozetřeme válečkem po čisté a suché střeše ve větší vrstvě a následně roztáhneme mřížkovou tkaninu. Po zaschnutí první vrstvy se aplikuje 2. a 3. vrstva. Telcel Coat je možné aplikovat i na kovové povrchy, které jsou opatřeny Hostagrund blokátorem rzy, popřípadě Hostagrund Prago Primer základní nátěr, který je dostatečně prosklý. Telcel Coat je možné aplikovat i na plochy bez mřížkové tkaniny. Materiál je určen trvale pod vodu, je možné nátěr použít jako hydroizolační nátěr stěn. Nátěr je vhodný na pur izolace. Děkujeme, že jste si zhlédli našeho videoprůvodce, jak aplikovat silikonovou izolační hmotu Telcel Coat